Ahoj, zdravím vás všechny. Tohle je začátek osmé série Čaroděje Ariho Lástena. Z celkového počtu devíti. Už jsme fakt neskutečně daleko, už se stala strašně, strašně, velká spousta věcí. Vrátili se nám všechny postavy z mého Greenberg Universe, takže spolu teďka aktuálně tráví čas Kartář, Airwolf, Ryan, Shaman Ryan, Aris, Lisbeth, a na koho ještě zapomínám? Těch postav už je tolik. Intuit, samozřejmě, s Alex. Těch postav už je tolik. A vlastně se přidala i Tora s Angem po minulé, po minulé sérii. Takže teďka je tady ta obrovská skupina našich postav, našich hrdinů pohromadě. A chybí nám v podstatě jenom Sibern, na což narážel Ryan na konci sedmé série. Co se bude v této sérii dít, může trošičku naznačit název, protože tato série se jmenuje jiná sestra. Takže věřím, že vás možná napadá, o kom hlavně by mohla tato série být, a nicméně předpokládám, snad správně, že nemáte nejmenší tušení, co to vlastně může pro celý příběh znamenat. A to je cíl: trošku vás napnout, dát vám nějaké to dobrodružství, nějakého toho brouka do hlavy a zase trošku mm, břitkého a ostrého přístupu čaroděje Ariho který má za lůbem něco velikého, nebo minimálně ho z toho všichni podezírají, že něco ví, že něco má za lůbem a nechce pořád prozradit co. No a v této sérii se o tom možná dozvíte něco víc, a možná taky ne. Ari je prostě jedna velká záhada. V každém případě, tato série má tři epizody, a takže se můžete těšit na takovou poměrně rychlou jízdu. A jako už bývá prakticky úplně vždycky zvykem u Ariho, tak půjdeme celkem rovnou na věc. Naše dnešní první kapitola, vlastně název celého tohohle čtení, celé této epizody se jmenuje Boží architekt. Lisbeth pozorovala, jak se Ari stává součástí Queltaru, každým dnem víc a víc. Téměř vypadalo, že už jsou všechny jeho plány uskutečněny a on splývá s životem v obrovském královském městě. V jeden den byl schopen mluvit s Icemigonem o strategických záležitostech království, na to s Ryanem trávil čas nad jeho otázkami s učením o vesmírných zákonech Potom zase přišel s řešením zpevnění hradeb a do večera ještě stihl zefektivnit některé výrobní procesy místních dílen a zpracovatelů potravin. Večer jej pak výdala, jak se dává sám, ve velkém křesle s výhledem na dech noční oblohu, jak pročítá staré svazky. Přišlo jí, že je skutečně spokojený a ve svém živlu. Ona sama si moc užívala přítomnost dalších žen, její samota a odloučenost od vnějšího světa se po nekonečně dlouhé době rozplynula a ona si užívala přítomnost Glis, Alex a mladé Tory. Nejvíce času trávila překvapivě s ní. Ještě nějaký čas se vzpamatovávala z nejšilenějšího zážitku svého života a ze ztráty otce. Lisbeth se mladá bojovnice moc líbila. Viděla v ní částečně sebe a částečně živelnou energii, kterou ani ona nikdy neměla. Tora nechávala procházet emoce okamžitě na povrch a když s něčím nebyla spokojená, hned to řešila a potřebovala mít jasno. Její kamarád Ank býval s ní. Většinou však trávil čas dole ve městě s místními a pomáhal jim budovat město. Podle jeho vlastních slov, se na nic jinýho v tak nobl světě stejně nehodí a dokud nebude pokom pálit z kanónu, bude aspoň makat. Pravidelně se dávali archetypové v korunním sále a trávili čas společně. Zejména pomáhali Aismigonovi s otázkami ohledně vládnutí, práce se zdroji a budování pevné infrastruktury. Za to ženy mluvili o budování vztahů, diplomacii a o tom, jak vést druhé, motivovat obyvatele království a získávat si jejich důvěru. Do toho všeho se jim někdy smála a jindy plakala Vidora, která rostla jako z vody. Už zvládala první krůčky a začala se rostomilým žvatláním. Když se večer Lisbeth vracela do jejich domu, Cítila souznění a spokojenost. Dostali totiž panský dům, což by lidé na zemi chápali jako malý zámek s vlastními zahradami. Navíc byl mezi nejvyššími patry města, takže dostal, dostat se za ostatními byla i přes portály, i bez portálu chvilka chůze. Lisbeth pro sebe měla pokoj o velikosti prezidentského apartmá ve Four Seasons. Přes svou velikost byl však velmi útulný, přívětivý a ona se tam cítila být jako doma. Jenom občas při pohledu na noční oblohu zavzpomínala na zemi. Myšlenky ji však rychle opustily, když si uvědomila, že už tam není nic, co by ji drželo. Byla teď s Arim v Kveltaru, královském městě, s nejlepšími přáteli, které kdy měla. Dlouho jsme neviděli Siberna, řekl na jednom ze setkání archetypů Erwolf. Jak se mu asi daří? Řekl bych, že ponuře. Odpověděl Intuit svůj odhad. Trhlina, samota, ta jeho přísnost, samé neveselé věci. Kdyby potřeboval pomoc, ví, kde nás najde, řekl Icemigon. Přeci jenom má moc takovou, že nikdo z nás, nikoho z nás vlastně nemůže ani potřebovat. Nemáš pravdu, řekl Ari. No, vyprávěj, vybídl ho Ryan. Zatím bude zase nějaká kulišárna. Není, řekl souše Ari. Sibern nemůže uspět sám, protože potřebuje svoji sestru Teju. Tu ale přeci sám poslal do světla, nadhodil Ryan. Jenom její původní formu, řekl Ari. Její duch přetrval, tak jako Sibernův i potom, co poprvé zmizel. Rozumím ti, řekl Icemigon zamyšleně. Proto tak naléháš na to, abych jmenoval božího architekta. Potřebuje o několik úrovní nižší postavu, než je on sám, aby mohl uspět, dodal Intuit. To je opravdu zajímavé. Tohle není úplně můj svět. Zasvětíte mě? Zeptal se erwolf. Boží architekti jsou tady proto, aby pomáhali bezbraným a chránili je, řekl Ismigon. Hledají ve vesmíru silné a výjimečné jedince, ze kterých dokážou udělat ochránce, kteří umí slyšet modlitby a prozby bytostí z celého vesmíru. Takový strážní andělé, zeptal se Erwolf. No, dejme tomu, řekl Intuit. A aby bylo možné znovu přivést Teju do fyzického světa forem, pokračoval Icemigon, je potřeba božího architekta, aby hledal a pátral a našel takovou bytost, která dá nabídku. Ona ji musí proměnit skrze zkoušky. A když uspěje, tak je tu nová Teja ve výcviku, dodal Intuit. Ale nemusí se to povést, nebo aspoň ne tak snadno, že? Zeptal se Erwolf. Takovou silnou duši bude hodně těžké najít. Vůbec ne, řekl Ari a mávl rukou. Ze všech bilionů bytostí v celém vesmíru? zeptal se Ryan a zasmál se. Radši bych hledal jehlu v celé galaxii. Najdu ji za tři pozemské dny, řekl Ari vážně. Ale nejsi boží architekt, řekl Ryan. Takže to bude muset udělat někdo, kdo je k tomu určený. Jaké jsou vlastně podmínky? Musí to být bytost, která prokázala velkou nesobeckou službu druhým, řekl Ari. Musí umět budovat a stavět. Musí prokázat výtečnou znalost vesmírných zákonů. A já jsem ti řekl, že ať máš za lůbem cokoliv, zkus ctít tato pravidla. Aspoň jednou, aspoň trochu, řekl Icemigon. Počkej, ty to myslíš vážně? Nadskočil do slova Ryan. Nejsi toho hoden, řekl Icemigon vážně. Je úplně jedno, čeho jsem nebo nejsem hoden, řekl Ari vážně na tři dny budu tvým božím architektem a přivedu Teju. Klid, zasmal se Icemigon hraně. Za prvé, to asi není naše starost a za druhé nemáme vůbec volení od Cyberna něco takového dělat. Je to naše starost a povolení nepotřebujeme, pokračoval ve svém Ari. Pořád zapomínáte, že jsme odpovědí stvořitele na všechny otázky, které kdy budeme mít. Aysmigon sáhl pro karty ve svém prošívaném nádherném plášti. Pomalu je zamíchal, aniž by spustil oči z Ariha. Dávám ti jeden den, řekl a vážně se podíval na obrázky. A i tak překročím hranice. Kvůli tobě a už zase. Každé překročení hranic kvůli mně ti přineslo klíčové hodnoty do života. Řekl Ari přísně. A to je jediný důvod, proč ti dávám ten jeden den, řekl Icemigon. Už stačí jenom, aby to posvětila královna, řekl Adrian. To ona ti musí onu moc propůjčit, jako vládkyně tohoto světa. Takže se uvidíme ráno, zeptal se unavený Ryan, když se zvedal, že půjde spát. Toho ani nebudeš zkoušet? Zamyslel se nahlas Erwolf. Jak víš, že umí stavět? Spíš bychom se měli ptát, jestli je něco, co neumí. Mávl rukou a Ari neřekl ani slovo. Zůstal v sále jako poslední, než se portálem přenesl do své pracovny v panském domě. Ráno buď připravená, řekl Ari, když vstoupil do dveří ložnice Lisbeth. A u vynálezu klepání si asi nebyl, že? Zeptala se rezignovaně. To byl nápad Jeniuse, řekl Ari. Já vymyslel kukátko. Někdo zaklepe? Ty otevřeš. V čem je problém? Zajímala Lisbeth. V ideálním světě možná, řekl Ari, kterého diskuze nebavila. Ale to by neměla existovat Zix a její vynález podobního prodeje. Jenom spousta potíží. Proč si tedy bez kukátka vstoupil do mých dveří? Zeptala se Lisbeth částečně proto, že už byla unavená a chtěla spát a částečně proto, že ani jí to moc nebavilo. Na jeden den se stanu glisiným božím architektem, abychom našli vhodnou kandidátku na sestru Siberna, řekl Ari, jako by šlo o seznam na nákup ve večerce. Lisbeth si povzdechla. Bude zábava, řekla. Na to se těším, akorát zrovna Sibernovu sestru fakt nemám ráda. I tak tě potřebuju sebou, řekl Ari vážně a já samozřejmě půjdu, dodala hned. Náš dámský klub je po těch letech samoty úžasný, akorát je toho někdy až moc. Tvoje introverze tě dobíhá, dodal Ari. Půjde s námi ještě Erwolf a Ryan, ale ti o tom ještě nemají ani páru. To je snad poprvé, co si mě zasvětil, aspoň do zlomku svého plánu, zasmála se Lisbeth. Dobrou noc, řekl Ari a odešel z jejího pokoje. Lisbet se převlékla do nebývalé pohodlných šatů, které tady v sedmém království používali na spaní. Bylo to jako spát na oblacích. Prostě dokonalý materiál. Ráno se všichni sešli v korunním sále. Služebnictvo mělo za úkol ponechat všechny zvědavé oči a uši hodně daleko od toho, co se tady bude dít. Přeci jenom jmenování božího architekta bývá ceremoniál, kterému zpravidla přihlíží všichni bohové, všichni duchovní a šlechta. Tentokrát o tom neměl vědět vůbec nikdo mimo malou skupinu vyvolených. Mnemosyné Glis vedla celým procesem, který nebyl sice nikterak složitý, ale vyžadoval jisté kroky, které musí být učiněny v přesném pořadí a správným způsobem. Nejprve musel Ari přijít za královnou a formálně ji nabídnout své služby božího architekta. Musel prokázat, že splňuje všechny tři podmínky, tedy umět budovat a stavět, Prokázat výtečnou znalost vesmírných zákonů a především nesobeckou službu druhým. A reprezentoval stavbu hradu Camelot, Notre Dame a Buckinghamského paláce. Znalost vesmírných zákonů splnil formálně tím, že byl rovnovážným čarodějem půl tisíce let. Nejvíce však všechny zajímalo, jak prokáže nesobeckou službu druhým. Celá moje existence je službou druhým s jediným záměrem udržet rovnováhu, aby mohli lidé růst skrze prostředí, které je podnicuje být lepšími a dokázat víc, řekl neochvějně. Glis pokynula na souhlas a podle rady Mnemusiné pronesla. A Lástane, místo božího architekta je nyní obsazené tvou vůlí. Postupuj v souladu s tvými bohy a vyprávěj bezpečí na jedna, a vytvářej bezpečí na jeden den, tedy do zítřejšího poledne slunce Palionhar. Za běžných okolností by řekla podobu trvání tvého života, ale podmínky pro Aryho byly jiné. Ari se poklonil a obdržel na znamení své služby náhrdelník s čirým kamenem. Byl kouzelný. Byl... Byl kouzelný a propůjčil mu velkou moc, které ve své službě bude potřebovat. Najdu Teju, projde zkouškami studnice a tento kámen ti vrátím, má paní řekl s pohledem upřeným glis do očí. Kéž je tvá práce úspěšná, řekla bohyně a vládkyně sedmého království. Ary se otočil směrem k Erwolfovi a Ryanovi, kteří nic netušíce stáli vedle sebe. Máme práci, řekl a vyvolal portál. Pojďte s námi. To si nenechám ujít, řekl Ryan a rovnou zamířil k portálu. Erwolf znejistil. Zakýval hlavou ze strany na stranu, která stála vedle něj, se k němu naklonila a něco mu pošeptala. Musí jít se mnou, řekl Erwolf. Sám už nikam jít nechci. Moje hlava mě pořád trápí a potřebuju kotvící bod v realitě. Úplně klidně, řekl Ari neutrálně. Pojďme, čas běží. Ryan, Erwolf s Torou, Lisbeth a Ari se sešli u portálu a bez dalších slov do něj vstoupili. Objevili se ve světě, který byl nekonečně nádherný. Stáli na kopci, ze kterého měli výhled na záliv, kolem kterého byly oblé skály ozářené zapadajícím sluncem. Dole úvody vody stálo několik kamenných staveb, které působily starobile, přesto moderně. V přístavišti se pohupovaly na vlnách malé loďky. Nepřijde mi to moc rovnovážné, řekl Airwolf vážně. Zasahujeme do hry, se kterou nikdo z nás nemáme co dočinění že to říkáš zrovna ty. Utrousil a rytiše, přesto dostatečně ostře. Jsi nejvýšší zástupce našeho archetypu. Jsi někde na úrovni Siberna. Navíc Lix, jak se jmenoval, jak se jmenoval Sibern předtím, je věkem mladší než ty, Jamesy. Takže vlastně pomáháš mladšímu bráchovi. Vaše originální existence vznikaly ve stejný čas. Tedy těsně po vzniku vesmíru. Nechceš mu tu hlavu ještě zhoršit? Zeptala se přikřetora, Klidně, řekl Ari. Pokud potom bude klást lepší otázky, bude to jenom ku prospěchu. Lisbeth Ariho chytila za rameno a sevřela jej. Podívala se mu do očí a přísně se na něj zahleděla. Nejsme ve školce, řekl jí přísně. Jestli to neustojí, tak tady nemá co dělat. Nějak tě otrnulo si ziskem titulu božího architekta. Přidal se Ryan, kterému už to taky přišlo za hranou. Ari jenom zakroutil hlavou zvedl ruku k nebi. Z jeho dlaně vyšlahlo prudké a jasné světlo modré barvy. Sloupec zářil až do nebes, neznámo kam. Ohňostroj? zeptal se v kroutící hlavou. Ano, řekl Ari. Přijde za námi. A kdo? zajímalo Toru. Ari se nadechoval, že něco řekne, ale nakonec jenom dlouze vydechl a zakroutil hlavou. Chtěl říct něco jako jednorožec nebo obří mluvící kobliha, ale svou chladnost a břitkost si nechal tentokrát jenom pro sebe. Můžeš mi říct, jak tohle všechno můžeš vědět? Zeptal se Erwolf, dočasného božího architekta, který když si všiml, že od domu v přístavišti k ním míří postava. Schopnosti božího architekta mi umožňují cítit a vědět, kde jsou vhodné duše pro můj chrám, řekl jenom Ari, když vešel naproti postavě, která se z dálky rýsovala být mladou štíhlou ženou. Já bych ani na místě těch lidí která asi nikam nešel, kdybych viděl takovou věc, řekl Ryan. A to jsem zvědavý až moc. Přišla k ním na 20 kroků štíhlá žena s dlouhými vlasy až po bedra. Byla oděná ve špinavých šatech a její výraz napovídal, že je zcela rezignovaná. Jsi Barzila, dcera rodiny rybářů, řekl Ary. My jsme zástupci bohů, ke kterým se modlíš a přicházíme ti dát nabídku vysvobození z tvého utrpení výměnou za službu tvé víře. Dívka viditelně pookřála. zatvářila se překvapeně a Ryan by skoro řekl, že ten malý úsměv, který vyčervala, dodal její jinak velmi neatraktivní tváři, trochu jasu a nakonec nebyla vůbec tak nehezká, jak si nejdřív myslel. Erwolfe, je v ní nějaká moc hodná si Berna? Zeptala se Ari. Hmm, je, yeah, řekl zamýšleně. Potenciál má. Ryan, co říká její duše o svém poslání? Zeptala se Ary dalšího z archetypů. Šaman už karty vůbec nepotřeboval, aby se dokázal napojit na jakoukoliv entitu a sílu ve vesmíru. Nadechl se do plných plic. Chce sloužit dobrým záměrům, čistým záměrům. Je silná, řekl po chvíli. Barzilo, řekl Ary. Nyní můžeš zjistit, k čemu jsi stvořená a předurčená. Můžeš poznat svou sílu a skutečné schopnosti své duše a přispět tak k rovnováze ve vesmíru. Nemůžeš ztratit, nemůže se ti nic stát. V nejhorším se vrátíš sem. Jenom to ne, přijímám cokoliv, řekla nezvykle hlubokým hlasem. Ari luskl prsty a vyvolal portál. Vstup dovnitř a ukaž to nejlepší, co v tobě je, řekl jí vážně. Svět, ve který věříš, tě potřebuje. Barzila s obavami, ale vstoupila dovnitř. Hned potom se portál ztratil. A co teď? zeptal se Ryan. Docela by mě zajímalo, co se bude dít. Máme toho víc, řekl Ari, když vyvolával portál. Všichni rovnou vstoupili dovnitř. Tak tohle je jiný hukot, vypustil z úzdrajen, když viděl, jak pod nimi proudí doslova desítky tisíc bytostí po obrovském prostranství mezi vysokými lesklými domy. Jako jehlu v kupce sena, řekla Desbet. Co je seno, zajímalo Toru. Posekaná tráva na louce. Řekl Ryan, aniž by mu došlo, že se Tora zeptá buď na trávu nebo na louku. Proč by někdo sekal trávu, zajímalo jí? Není to úplně zbytečná věc? Erwolfe, přerušil je Ari, najdeš jí? Erwolf pozvedl ruku a lehce hýbal z prsty při pohledu do davu dole pod nimi. Zatvářil se nespokojeně a ruku natáhl před sebe dlaní dolů, jako by se snažil zachytit nějaký signál. Je to tamhle ta blondýna, ukázal. Ari okamžitě zachytil a lucknutím prstu vyvolal portál, kterým propadla do země a hned se objevila před nimi, jako by spadla od nikud z čistého nebe. Jak se jmenuješ? zeptala se Ari. Co se to děje? Co to je? Je to, je to Grisgardův test? Koktela vyděšená dívka. Nemá to v sobě, řekl Ryan. Ale energii a sílu v sobě má, řekl Erwolf, když kolem ní mávl rukou. Ale ne na to být cybernovou sestrou, řekl Ryan. Její duše volá po svobodě, po revoltě, volá po ní silně, ale jenom na úrovni světa, kde je, nezajímají vesmír. Ta první byla teda mnohem lepší. Co? Já, já, nic nechápu, klepala se strachy dívka. To nic, řekl Ari a vyvolal pod ní portál, takže se ztratila z jejich dohledu. Co s ní je, zajímalo Toru. Určitě nic, mávla rukou Lisbeth, jenom si ponese dost děsivé trauma. Neboj to trochu povzbudí, řekl Ari. Třeba si bude myslet, že jsme bohové a tu svou revoluci tady opravdu uskuteční. A nejsi náhodou ty sám autor revoluce? zeptala se ze vtipu Lisbet. Revoluce tady byly vždycky, řekl Ari. Já je jenom trochu vylepšil. Je to skvělý nástroj rovnováhy. Lisbet vyvrátila oči v sloup a zasmála se sama pro sebe. To už opět všichni procházeli portálem někam dál. Ocitli se v chladném, temném a vlhkém prostředí. Jediné světlo okolo nich tvořily louče tu a tam plápolající ve tmě jako bludičky. Ozvalo se cvaknutí závěrky zbraně. Všichni se otočili na toru. No co? Zarazila se. Tady to moc kamarádsky nevypadá. Z toho je vytrhlo zařinčení řetězů a úder, který musel strašně bolet. Něco tupého a těžkého udařilo do lidského těla. Na to se ozvalo bolestivé ženské heknutí a snaha popadnout v dech. Tak to ne! řekla Lisbeth, která jako první viděla, co se děje a hned zakročila. Jednou rukou vytrhla s mocným zapraskáním kamene železna, železné, železné mříže ze zdi. Na to rázně vtrhla dovnitř prostoru. Chytila ruku věznitele s těžkým obuškem. Než stihl zareagovat, odzbrojila ho a vrazila mu ránu do žeber, takže v nich zapraskalo. Muž nemohl popadnout v dech. Teď nevíš, co s ním, že? Zeptal se Ari mírně. Chtěla si spravedlnost, a přitom si zasáhla do situace, kde vůbec netušíš, jak rovnováhu najít. Tak mi poráď, řekla Lisbeth, která držela hekajícího muže, který nemohl popadnout v dech, protože měl nejspíš poraněné plíce. Neporadím, řekl Ari. Konej a uč se. Ryan se chystal něco říct. Nevěděl však co. Chtěl napomenout Ariho, aby jí pomohl, ale neměl slova. Nemohl říct vůbec nic. Erwolfe, Vyrušil všechny z temného pohroužení Ary. Můžeš s ní něco udělat. Je v bezvědomí. Můžu, řekl tajemně, když přistoupil k hrozně zbyté a zbí, zbídačené ženě se světlými vlasy a rukou nad ní mávl. Můžeme s ní na nějaké lepší místo? Nemůžeme, řekl Ary. Jako boží architekt nemohu vytrhávat z reality uchazeče svého chrámu. Tu holku předtím si vytáhl z davu, namítl Ryan. Jo, ale... Ozval se výstřel, který všechny kromě Aryho překvapil. Tora mířila na hruť mučitele, kterého opustil život po zásahu přímo do srdce v rukou Lisbeth. Co to udělala? křičela Lisbeth. Měla by se ptát, co to ty udělala, řekl Ari vážně. Tora ti jenom pomohla vyřešit situaci, která tě může hodně naučit. Zabil by ji, křičela Lisbeth. Musela jsem něco udělat. A něco si udělala, Řekl Ari vážně. V pořádku. Vrací mi život. Chceš s tím něco dělat? Zeptal se Erwolf. Ryane, co na ní říkáš? zeptala se Ari, když se nad ní skláněl. Jsem dost mimo z toho, co se děje a co jsem viděl, takže ti nepomůžu. Řekl, když zavrávoral a sotva se stihl chytit zdi, aby nespadl na zem v šoku, co právě viděl. Jak se jmenuješ? zeptala se jí Ari. Zingel, hlesla dívka. Zingelheit. Zingelheit, řekl Ari. Nyní můžeš zjistit, k čemu jsi skutečně předurčená. Můžeš poznat svou sílu a skutečné schopnosti své duše a přispět tak rovnováze ve smíru. Nemůžeš ztratit. Nemůže se ti nic stát. V nejhorším se vrátíš sem. Přijímáš? Ano, hlesla ubožená žena. Jak asi tak projde nějakými zkouškami v tomhle stavu? Zajímalo Erwolfa, když viděl, jak Ari vyvolal portál pod jejím tělem a ztratila se někde v temnotě. Tam, kam ji posíláme, bude v plné síle, řekl Ari. Co se stane, když nebude nová Teja? Vrátí se sem? Zajímalo Ryana, který se snažil nedívat, jak Lisbeth odkládá stranou mrtvého mučitele. Nemusí být nutně Teja, řekl Ari. Může být jakýkoliv jiný ochránce a to jí propůjčí šanci nevrátit se sem. Takže když to nevíde, objeví se tady a umře? Zeptala se Tora. Ano, odpověděl Ari. A ty s tím nebudeš nic dělat? Zajímalo ji. Ne, řekl Ari, když vyvolal další portál. Jakože cože? Ptala se Tora pevně. My ji pomůžeme. Dělej si, co chceš, řekl Ari. Já mám práci. Ari, křikla Lisbeth. Můžeš se sakra aspoň pro chovat lidsky? Kdybych nás sem nezavedl, zvedl hlas, ale snažil se být v klidu, tak by v tuhle chvíli už byla studená jako kámen. Teď může ukázat, že její život za něco skutečně stojí. Že její duše je k něčemu dobrá a získá tak smyslplný, dlouhý a významný život pro miliony dalších bytostí ve vesmíru. Můžeme už odsud prosím vypadnout? Zeptal se Ryan rozklepaným hlasem. Je mi hrozně. Jdeme, řekla Tora s upřeným pohledem na Ariha. Kontrast světa, kam právě přišli a ze kterého odešli, byl enormní. Stáli před osvětleným, moderně upraveným zámkem, kde u vchodu stála nejméně desítka luxusních vozidel. Vše působilo podobně jako na zemi. Jenom tři měsíce na obloze napovídali, že budou někde úplně jinde. To bych se nechal líbit, řekl Ryan, kterému se dělalo lépe. Vždyť žiješ v Kveltaru, řekla Tora. To je minimálně stejně dobrý jako tohle. Já vím, řekl Ryan tiše. To řekl ten kluk z ulice, který ve mně už navždycky zůstane. Ari před sebe natáhl ruku a nechal z ní vyšlehnout jasné světlo. Menší však než ve světě jejich první návštěvy. Ani ne za minutu se rozsvítilo světlo v hale a za dveřmi byla vysoká hubená postava světlovlasé ženy a mířila přímo k ním. Ksigdiampé, řekl Ari, když měl jistotu, že jej uslyší. Jsi bohatou a úspěšnou ženou svého světa a stále si kladeš otázku zdaj něco víc, jak překročit hranice svého počínání a mít dosah do celého vesmíru. Ano, souhlasila. Jak to může žlutooký muž s kouzlivou rukou vědět? Ta je nafoukaná, špitla Lisbeth směrem k toře. Může, řekl Ari. Není můžeš zjistit, k čemu jsi skutečně předurčená můžeš poznat svou sílu a skutečné schopnosti své duše a přispět tak rovnováze ve smíru. Nemůžeš ztratit, nemůže se ti nic stát. Zda uspěješ, nebo neuspěješ, vrátíš se sem. Uspěju, řekla sebevědomě k Sigdiampé. Erwolfe, Ryane, zeptal se obou Ary. Vidíte tam něco? Je opravdu schopná, řekl Ryan. Cítí se jistá a ví, že dokáže netušené věci. Je v ní silná energie, souhlasil Erwolf. Rozhodně má potenciál něco ukázat. Mně se nelíbí, řekla Lisbeth. Je tak protivná a povýšená. To je dobře, řekl Ari, když vyvolal portál. Vejdi a ukáž, co skutečně dokážeš. Proč mě neposloucháš? Zlobila se Lisbeth poté, co štíhlá žena vstoupila. Protože Teju si od první chvíle hodnotila úplně stejně, řekl Ari, když vyvolal další portál pro celou jejich skupinu objevili se v Queltaru. Nikoli však v korunním sále, ale v chodbách vedoucích k jednotlivým bohatě vybaveným apartmánům, kde přebývali. Co teď? Zeptal se Ryan trochu napjatě. Teď musíme čekat, řekl Ari. Jak dlouho? Zajímalo Lisbeth. Ještě jsem božího architekta nedělal, tak nevím, jak přesně to chodí, odpověděl Ari. Odhaduji, že do hodiny bychom měli vědět, jak jim to šlo. A buďte připraveni. Pokud projde Zinglehide, tak bude potřebovat okamžitě pomoc zachránit život. Mají tady vůbec něco jako doktory? Zeptala se Tora. Chtěla jsem říct, že zařídím, aby byl doktor připravený, ale, ale ten náš tu není. Mají a velmi dobré, řekl Ryan. Vím, kde jejich léčitele najít a zařídím, aby tady byli. Snad jí pomůžeme, i když nebude novou tejou, ne? Zeptala se Lisbeth. Já ne, řekl Ari. Rovnováha je přesně tam, kde má být. Protože se nechtěl dál s Lisbeth o tématu bavit, prošel portálem neznámo kam. Tohle dělá často? zeptala se Tora. Ne, ale štve mě tím. Dupla do země Lisbeth. Neumí se postavit pravdě čelem. Nebo to možná neumíš ty? řekl Erwolf. Rajene, jdeme? Rád tady nebudu, hlesl šaman a rychlým krokem společně zmizeli za roh. Přece nebudu mít na svědomí dva životy, hlesla Lisbeth, když se rozplakala. Přede mnou moc nebreč, já tě tady objímat nebudu, řekla Tora. Jak to, že ti to nevadilo? Ptala se Lisbeth vážně. Jak to, že si ho dokázala v klidu zastřelit a je ti to jedno? Mlátil do hlavy bezbranou ženskou, zvedla ramena Tora. Tak co asi tak chtěl? Třeba byla opravdu viná a provedla něco hrozného, řekla Lisbeth. A byla tak špatná, že by mohla být nějaká mocná bytost nebo co, mával rukou Tora. Žádná ženská si nezaslouží být umlácená v, pote, v poutech někde v díře. Ani ta největší mrcha. Já už viděla fakt hodně špatných žen. Nevím, hlesla Lisbeth. Tak jako tak, bylo po něm, řekla Tora vážně. Aspoň se nedusil. To by bylo horší. Ale já neřeším, co je horší a co ne, řekla Lisbeth. Řeším to, že jsem prostě neudržela nervy a svou silou jsem ho zabila. On třeba jenom dělal svoji práci, třeba neměl na výběr. Moc si to komplikuješ, řekla Tora. Mlátil ženskou v poutech, mlátil. Zabil by ji, zabil. Konec. Takhle prostě ne. Máš v tom fakt hodně jasno, podotkla Lisbet, kterou popis Tory skoro rozesmál, protože zněl jako z černé komedie. Jsem rozhodnutá předem, jak budu v akci postupovat, řekla Tora, když se opřela o zábradlí s výhledem na obrovské město. Pak nemusím nic promýšlet a řešit. Bing, bang, hotovo. Na tom budu muset ještě zapracovat, dodala Lisbeth. Máme první odpověď, řekl Ari. Tvůj úkol, Lisbeth, je jít do, světla Barze, do světa Barzely, najít ji a zjistit, co se stalo u studnice. Dobře, řekla Lisbeth nepřítomně. Dusní, řekla Tora rozhodně. Klidně, řekl Ari, když vyvolal portál. Tora vstoupila první a za ní Lisbeth. Objevili se v onom krásném městečku u moře u kulatých skal. Už byla skoro noc. Šero halilo tiché město. Tora nahlížela do domu, Zda někde uvidí hubenou ženu. Nikdo tu není, řekla tiše. Nelíbí se mi to, hlesla Lisbeth s rukou položenou na pistoli v pouzdře za pasem. Nahlíželi opatrně za roh, když zahlédli, že mezi domy hoří malý oheň a u něj sedí postava v plášti. Barzilo, jak to šlo u studnice, zeptala se Lisbeth na hlas. Postava v plášti vstal, otočila se k ním. V rukou se jí zaleskl stříbrný dlouhý předmět. Vypadal jako hůl s ostrým koncem. Něco jako krátké kopí. Dostala jsem tuto věc, kterou jsem přijala. Řekla tiše, přesto zvučně barzila. Chceš si poslechnout nabídku? Zeptala se Lisbeth. Ano, řekla hubená žena, když se k ním přiblížila. Jen co se Lisbeth dotkla, ztratili se všechny tři z opuštěného přístavního města. Ari už je čekal společně s mnemosiné. Stáli s rukama založenýma za zády, a pohledem upřeným před sebe. Jaké je tvé nové jméno? Zeptala se bez okolků Barzily. Tegama, řekla žena pevně. Ochránkyně, řekla mnemusiné, velmi silná a odhodlaná. Přijímelný nabídku bude pro velmi dobrou pomocí. Jaká je nabídka? Zeptala se Tegama. Naplň svůj osud, proň zprojev své talenty a schopnosti při pomoci těm, kdo jsou v nouzi a žádají o pomoc, odpověděl Ari. Výměnou za to, je vznešený, dlouhý a opravdu smysluplný život v tomto paláci. Přijímám, řekla Tegama bez rozmyslu. K tomu moři už se nikdy nechci vrátit. Pojď, ukážu ti, jak funguje chrám a kde bude tvé místo, řekla mnemosiné a odvedla ji. Nastala chvíle napětí. Co se děje? Zeptala se Tora, které náhle ticho bylo hodně nepříjemné. Čekáme na Zinglheit, odpověděla Lisbeth, která chvíli vypadala, že se soustředí, jako by na ní nikdo mluvil. Teď však volá Xiggy řekl Ari a vyvolal portál. Portál je zavedl k nádhernému luxusnímu domu. Okázale bohatá žena Xiggy seděla na schodech před vstupem do majestátní budovy. Jak to šlo u studnice? zeptala se Elizabeth. Nedokázala jsem to, řekla zničeně sedící Xiggy Neuspěla jsem. Je to selhání. Co nevyšlo? Zeptala se Tora. Byla jsem v těch chodbách, kde mě chtěli zničit ti pavouci a samorajové. Začala žena. Už jsem se skoro dostala k tomu krásnému meči, když jsem ucítila zásah toho velkého samuraje. Studnice mi potom sdělila, že mě dál nemůže pustit a vrátím se zpět. Sebevědomí není všechno, co? Zeptala se Tora. A co ty zdokázala? Křikla P. Jsi jenom hloupé děcko! Tora se podívala na noční nebe se třemi měsíci. Přehrála si, co všechno prožila s Erwolfem a jak ho nedávno zachránila z bezčasí. To je jedno, řekla a mávla rukou, když se otočila zpět k portálu. S Bohem, řekla jenom Lisbeth, když se přidala k toře a obě se ztratili portálem zpět do Kueltaru. Ah, ozval se hlasitý zvuk kamenným prostorem. Kdo tě za mnou poslal? A kdo jsi? Nevím, kdo mě poslal, řekla mladá krásná žena. Měla žluté zářivé oči, měl žluté zářivé oči a nabídl mi naplnění podstaty mého života. A jsem Zinglheid, princezna ze země tří sluncí. Kdo jsi ty? Jsem studnice. A mým úkolem je ti dát život, po kterém toužíš. Jaký je tvůj ideální svět? Jak si jej představuješ? Zeptala se studnice. To vím zcela přesně, řekla Zinglheit. Bez boje a bez porážky. Bez vítězství a bez chamtivosti a touhy. Moje nabídka, řekla studnice. Vytvořím pro tebe bránu do místa, kde můžeš pouze získat. Setkáš se s několika muži a tvým úkolem je poznat, kdo je tvůj bratr. Správný je jenom jeden. Nemůžeš nic ztratit, jenom získat. Kdybys neuspěla, vrátíš se do světa, odkud si sem přišla. To je nemilé, řekla princezna v obavách. Neuspěju-li? Zemřu. To nevadí, řekla studnice. Smrt je také dobrá cesta. A půjdu tedy, řekla Zinglhajt. Ať jsou přímě všichni andělé strážní a budou-li si to přát, tak uspěju. V tom se před Zinglhajt objevil portál. Pomalou, přesto sebejistou chůzí, vstoupila dovnitř. Objevila se na louce při západu slunce. Hned se zhluboka nadechla a ulevila se jí uvědomila si, že to za to, že zda tohle bude poslední, co prožije ve svém životě, byl by to dobrý konec. Rozhlédla se okolo sebe. Zahledla před sebou pětici mužů. Stáli odění v prosté bílé košili. Byli si velmi podobní a všichni jí něčím zaujali. Jeden byl statný, druhý zase charizmatický. Třetí pro změnu záhadný, čtvrtý zamyšlený a pátý se smál. Jeden z vás je můj bratr, řekla Zinglheit, zvyklá mluvit před lidmi, co by princezna. Vyberu toho správného a budu moci naplnit svou vůli o světě bez boje a bez porážky, bez vítězství a bez chamtivosti a touhy. Který z vás je ten správný? Nikdo z nich se ani nepohnul a nedal najevo vůbec nic. Princezna přistoupila blíže k něm. Prohlížela si, v čem jsou rozdílní, který ji přitahuje nejvíce, ke kterému ji váží jakékoliv pouto, aby dostal alespoň malou nápovědu. Když nevyberu správně, nastoupím na cestu smrti, řekla. Kdo mě zachrání? Já tě zachráním, řekli zborově muži. Bude-li to tvůj osud? Může to být však jenom jeden z vás. Který? Zeptala se Zinglheit, ale bez odpovědi. Jedno můj otec, Izbahen, poslal dva tisíce svých nejlepších mužů zabránit konfliktu mezi našimi sousedy, řekla Zingelheid. Věděl, že je všechny pobíjí, ale před mnohem horšímu konfliktu. Nesouhlasila jsem a dlouho jsem s ním nemluvila. Udělal správně? Jen co položila otázku, zaměřila se na výrazy všech pěti mužů. Nepohnuli však ani koutkem úst, dokonce ani nemrkli. Jak mám poznat, kdo je můj bratr, když se mnou nemluvíte? zeptala se zamyšleně. Potom si sedla opodál na kámen a rozhlížela se po krajině. Vůbec ji nepoznávala. Líbila se jí však. Nebyla ničím komplikovaná, plynula hladce. Les na západě se zvedal od kopců na severu, které lehkým zhoupnutím přes údolí pokračovaly v jezero a to se stalo součástí lesa, který je obklopoval. Po chvíli se zvedla. Vydala se k lesu. Zajímalo ji, jaký je. Bude hustý, jak bude vonět. Budou tady nějaká zvířata? Vstoupila mezi stromy. Narazila na pěšinu vyšlapanou zvěří. Stopy zvěře nepoznávala, musela být jiná než ve světě, ze kterého jsem pocházela. Z nějakého důvodu ji to vůbec nepřekvapovalo. Pokračovala do lesa hlouběji, začínal být temnější, prosvítalo se méně světla a začaly se přidávat zvuky zvěře. Slyšela zpěv ptáků, slyšela šumění stromů a občas kroky v dálce za stromy, jako by ji některé ze zvířat doprovázalo. Musela si pomoct rukou, aby dokázala projít přes větevě hličnanu. V tom před sebou uviděla statného, černého vlka. Polekala se, ale neutíkala. Věděla, že stejně nemá šanci na úspěch. Šla jsem špatně a proto mě nyní zabiješ, vlku? Zeptala se. Zvíře se k ní pomalu blížila. Mám-li zemřít? Konej, řekla a ani se nehla s pohledem upřeným do jeho očí. Do ticha místa se ozval svist šípu, Zinglhajt nadskočila leknutím. Smrtelná rána skolila zvířek zemi. Když se rozhlížela, kde najde svého zachránce, přišel mezi stromy jeden z pěti mužů. Ty nejsi můj bratr, řekla vážně. Děkuji za záchranu života, přesto si bojoval, aby si zvítězil a porazil vlka. Nejsem tvůj bratr, řekl muž. Jsem tu, abych ti sdělil, že jdeš správným směrem. Jsem tvůj anděl strážný. A ah, zavolala princezna. To je moc milé a moc osobní. Děkuji za tvou pomoc. Princezna Zinglheit zamířila hlouběji do lesa. Začala měnit barvy. Začala se pohybovat a před jejími kroky ustupovat. Třeba listy na stromech začaly světelkovat jasnými barvami. Kameny měnily své tvary a nebe nad ní se rozářilo tisícem hvězd. Po chvíli se na stromech začaly objevovat malé postavičky černé barvy s nepřirozeně dlouhými pažemi. Nejdříve jich byly desítky, potom stovky a nakonec tisíce. Cesta Zinglheid dovedla až ke skále, která měla tvar obličeje s doširoka otevřenýma očima. Když se přiblížila, tvář z kamene otevírala ústa, za kterými byl průchod. Vstup a získáš svou odpověď, zazněl hluboký opojný hlas. Kterou z odpovědí získám? Které hledám a získám? zeptala se Zingelheid tu, která je pro pokoj ve tvém srdci tak důležitá, dostala odpověď. Zinglehajt chvíli váhala. Nakonec se usadila před kamenou tváří do oranžově zářící trávy a upřeně se na ní zadívala. Na co čekáš? zeptal se miný hlas s upřímným zájmem. Přemýšlím, že pro mé srdce už není žádná odpověď důležitá, řekla mladá žena. A snažím se přijít na to, co bys mi asi tak chtěl dát a že to celé nejspíš bude nějaká hra. Nabídl si mi, že něco získám. Já však nic získat nepotřebuji. Takže kromě zjištění, kdo je můj bratr, ale to není odpověď pro mé srdce? Zatím ne, protože ho neznám. Je to odpověď pro mou zvídavou mysl. Takže ano, je to tak. Nemůžeš mi nic nabídnout. Kudy se odtud dostanu, abych mohla pokračovat? Nikudy. Zazněl hlas temně. Svět okolo Single Heights začal propadat do tmy. Sama cítila, jak půda pod jejíma nohama se na chvíli rozsype a s, barve, a s barvami světa, které, které padají do temnot a hloubky, se ztratí ona i s ním. Nastalo absolutní ticho, kterým začala plout do temnot, tak černých, že nic podobného ještě nikdy neviděla. Máš volbu, ozval se hlas vedlení. Můžeš padnout a zůstat ve věčném pokoji. Lidé tomu říkají v nebi. Nebo se můžeš rozhodnout žít. Oboje je zcela v pořádku. Ať si kdo si, ty jsi můj bratr, řekla Zinglheit, která cítila, že ji opouští vědomí a smysly, že se stává jedním s nekonečným proudem čisté životní energie plující vesmírem. Než se jí stihlo vzít věčné naplnění a světlo, stihla za sebe vypravit život. Ucítila příšernou bolest v celém těle. Zároveň si uvědomila, že je slabá, vyčerpaná a blíze smrti. Stejný blahý a příjemný pocit, jako v temnotách před chvílí, si ji bral i tady. S výpětím sil otevřela oči. Spatřila ostře řezanou zarostlou tvář muže se žlutýma očima, jaký nese kamenou chodbou. Ty nejsi můj bratr, řekla Zinglhajt. Ty tam nepatříš. Ne, řekl muž, když ji předal do rukou ženy. Poslední, co si Zingleheight pamatovala před upadnutím do temnot, bylo, že se na ní ta krásná žena, že s ní ta krásná žena běžela velmi rychle. Musela pro ní být jako pírko na dlaně. Ary stál v korunním sále s výhledem na město Kveltar. Přísně se díval daleko za hranice města. Vypadal, že něco počítá, odhaduje nebo se snaží něco vydedukovat. Je ve velmi vážném stavu, řekla nemociné. Bohužel se nikdy nesetkala s energií Iris, takže ji nemůže pomoci Airwolf. Gliss je u ní a dělá vše, co je v jejich silách, ale ta dívka je teď Teja, takže je výše postavená a nemůže jí pomoci. Intuit počítá minuty. Dobře to dopadne, řekl Ari, když před sebou viděl, jak se rychle rýsuje rám dveří. Do sálu přišel Sibern. Měl vážný výraz, tvářil se nespokojeně a byl v ráži. Zbyl zase ty? Zeptal se přísně Ariho a ukázal na něj prstem. Zase? Zeptal se přísně Ari. Pořád musíš do něčeho zasahovat, něco měnit, pokračoval si Bern. Jdi zachránit svou umírající sestru, řekl Ari vážně. Zachrani sám, řekl si Bern přísně. To dělám, řekl Ari temným a ostrým hlasem. Jsi tady, takže můj plán vychází. Tentokrát naposledy, Řekl Sybern, který se ve vteřině uklidnil. Jsi stvořený dokonalou milostí, která nesoudí. Syberne! Křikl Aismigon, který si objevil v sále, když cítil, že někdo přišel. Nedělej to! Jsi stvořený slovem, které je milující. Dobrovolně si však odvrátil svou lásku od podstaty k touze a tam pro tebe není místo. Pokračoval ve svém Sybern. Ari stál zpříma. Díval se mu do očí a ani se nehnul. Až Smigon svým křikem přivolal pozornost. Ve vstupu do sálu se objevila Lisbeth a Tora. Lisbeth křištěla z plných plic, ať toho si Bern hned nechá. Toužíš-li po tom, co není dáno a bereš si je násilím, tvá služba končí. Dokončilo slova a do vzduchu vykreslila symbol návratu svou křídou. Kolem Aryho se objevila duhová záře a jasné světlo. Teď už konečně nebudeš do ničeho zasahovat, řekl Sibern vážně. to je konec našeho dnešního čtení. Věřím, že jste napjatí a že vás zajímá, jestli se skutečně Ari navrátí a, a případně co bude nasledovat, protože by to byla velmi zajímavá situace. Dost možná je to Ariho nějaký plán, možná ne, možná to úplně nevyšlo podle jeho představ zrovna, no to se každopádně dovíte až u příštího poslechu. Mě moc zajímá, jak se vám líbila první epizoda, jak se vám líbilo boží architektování Ariho, jak se vám líbila jména postav, která jsem vytvořil a jak se vám líbila ta pohádková vstuv, vstuvka, kterou zažila Zinglehajt s hledáním svého bratra protože kdyby se to natáčelo, tak si to představuju jako fakt takovou hodně pohádkovou sekvenci, až úplně ideálně možná, jak třeba jsou animované filmy od Pixaru, tak kdyby to byl hraný film, tak vlastně tato část by byla v podstatě jako animovaná, protože byla taková hodně iluzorní a hodně taková fantastická, velmi květnatá, barevná a hodně fantazí rozvíjející, řekl bych. Tak jo, napište mi do komentářů, co vy na to, jak se vám to líbí a hlavně, jestli bude Ari přenesen do světla a do věčnosti a Sibernem nebo ne. Nechám vás v tom. Napište komentář, lajkujte, sdílejte, odebírejte a sdílejte, no, sdílejte takový těžký, že přece jenom už jsme hodně daleko, takže to klidně nemusíte. Prostě napište komentář, dejte like a já se na vás moc těším u dalšího čtení. Zatím ahoj.